Tak zdraví lidi, tady je StokrCZ, já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu bude pokračování předchozího dílu. V předchozím díle jsme si zprovoznili tenhle autotransformator, na kterém jsme si udělali přes žárovku a relé self-start tohoto trafa. Protože jak jsem už v minulém dílu říkal, tak když tento transformator dám na plný výkon, teď by měl být plný výkon, tuším, jo. A pokusím se ho zapnout, tak mi po zapnutí jističe mi blikne žárovka. Jo, dokonce se hnedka rožne, protože mi ta zátěž jde tady do té žárovky, ale jak ho přepnu, tak relé začne brčet. Trafo. Protože mi ten proud jede přes tu žárovku, takže se mi to plynule rozběhne. Já ho stáhnu. A jdu to bez zátěže. A už když tak úplně bez zátěže, ještě ne, tu žárovku budu muset přehodit. Takže to teď zapnu, tak ta žárovka by měla bliknout. Jo. Když tady vidím temněji. No, určitě je to tam vidět. Jo, a jak přepnu přepínač. Aha. Tak self-start nefunguje úplně. Právě jsme si vyrazili stič. No, ale dneska si teda zapojíme tady tohle zdroj tak, aby nám dodával 60 V a zprovozníme si tady ten měnič. Respektive bych se ho chtěl připojit na jeho jakoby vstup z baterie, bych chtěl připojit tady tenhle ten zdroj a podívat se, jak se to bude chovat, co to bude hlasit a jestli se to vůbec aspoň zapne. Takže já si jdu nahodit jistič na přívoru a pustíme se do zbytku. Tak, já jsem se tady trošku připravil. Už jsem si připojil ten usměrňovač. Samozřejmě nejlepší by k tomu byly očka nebo vidličky. No, tady ten kontakt ještě spravím, ale akorát ani to u sebe nemám, takže je to zatím tak prasecky připojené. Tady ten ještě akorát je taky volný, takže budu muset spravit. Tady je teda střídavé napětí, tady má je potom stejnost s tím, že tady je plus, tady je minus. To jsem si našel podle datasheetu na internetu. No a... Tezinku? No a zkusíme si změřit, jestli tady máme opravdu stejnosměrné napětí a kolik. A teda, já už to můžu zapnout, to je zase dobré. A ještě jsem musel připojit trošku tu self-startovou žárovku, protože jsem tam to vyrazilo, protože já jsem měl zapojenou tu žárovku jakoby na rozpínací kontakt toho relé. A někdy to udělalo trošku problém, takže jsem tu žárovku, jednu stranu té žárovky připojil napřímo na hlavní přívod. Takže jedna strana je furt pod napětím. Ale to relé tu žárovku stejně překlene, takže ona už potom nežhne, protože jak jsem včera říkal, elektřina jde vždy cestou nejmenšího odporu. No, předpínač máme vypnutý. Z toho udělám ještě trošku pořádek v těch drátech, aspoň trošku. No a to zapnem. Nemělo by se nic stát. A změříme, kolik to máme na prázdno. Multimetr. Si nastavíme na, si dáme šňůr naměřit na napětí a nastavíme si stejnosměrný proud. Tak, mělo by tady být stejnosměrné napětí. Máme tady 50 V stejnosměrných a na střídě máme 57 V. Máme 45
tady máme 40. Jděte na to chytře. Poříte si legendární dodávku Ford Transit nebo multifunkční Ford Transit Custom a získejte tak spolehlivého partnera, se kterým vybudujete úspěšnou firmu. No nějakých 40 od stejnosměrných. Ona jak se to vyfiltruje kondikem, tak to potom stoupne. Takže, to bychom měli, takže teďkom si tady ještě si teďkom zapojím zapojím si tam teda tu žárovku, která bude jako trvalá zátěž a zároveň tam připojím ten kondenzátor a ještě z něčeho to musím potom nalézt ven, takže já si zkusím najít čokoládu a přes tu to pozapojuju. Tak a zapojení udělám zase formou rychlého timelapsu a potom se zase přihlásím. Jup, tady byl teda minus. Takže lidičky, mám to zapojené, je to takové všelijaké, ale zapojené to máme, tak jak potřebuju, ještě si to teda zkontroluju. Takže, jedna strana z regulátorů nám vede na jednu stranu toho směrňovače, jakoby, kde se připojuje střídavina, druhá strana 0 nám vede na druhý kontakt, kde se nám usměrní, plus nám vede na jednu stranu, minus na druhou stranu. Zde mám danou žárovku jakožto trvalou zátěž. Jen kvůli toho, aby to napětí neletělo nějak vysoko, protože když je to napětí bez zátěže, tak to je mnohonásobně výš. A zároveň na to, aby mi vybíjel tady tenhle ten velký kondenzátor. Tady mám potom dva fousy, plus a minus, které si připojím do toho regulátoru, teda do toho střídače, jestli to je střídač, a uvidíme, jestli se rožne. A ten já tady potom někde ho tady dám. Myslím někde tady, jako moc mi toho místa tady nezbývá, takže nemůžu se už moc rozhazovat. No, ale ne, že bych byl strážpitel, ale mám z toho přece jen trošičku respekt, takže si ze sebe vemu rukavice, aby náhodou něco chtělo střelit a zapnu to. Zapnu to teda přes žárovku, budu sledovat, co ta žárovka bude dělat. V začátku tady bude asi pěkná špička kvůli toho kondenzatoru, ale teoreticky by se nemělo nic stát. Nahrává to. 3, 2, 1. A nic. To je dobré znamení. Já začnu postupně zvedat napětí. Kondenzátor na 400 V. Takže to mě netrápí. Jsem zkontroluji polaritu. Minus, plus, dobré. Dám si sem měřák, aktuálně tam mám 5 V a začnu pomalinku přidávat. Žárovka mi samozřejmě začne potom žhnout, ta hlavní. A
Aktuálně zde mám 63 volů, já potřebuji 60. Aktuálně zde máme 60 volt stejnosměrných, polarity máme správné. Teď, když to přepnu na transformator bez žárovky, tak mi to napětí vyskočí nahoru. Co tak přemýšlím, protože se to tam ztrácí teoreticky na té žárovce. Takže jak to přepnu, tak by to mělo teoreticky... Ano, mám tady 67 voltů aktuálně. Ale já si to nechám stejně přes tu žárovku, kdyby náhodou. Máme 62, 61, 60. Napětí na pomrinku klesá. Tak, takže tohle to nám funguje. A když já teď ten listíž vypnu, tak by to mělo zůstat svítit přes tu žárovku. A je vybito. Mělo by to být aktuálně vybité. Jo. Teď, když to znova zapnu, tak... Blik! Viděli jste ten zablesk? Asi neviděli, co? Proč viděli jste ten zablesk? Proč tam mám tu žárovku? Protože teď už to nabíjí ten kondenzátor na 60 V. Což už je poměrně hodně, takže já si to tady ještě raz... Vypnu. Ona tam, ta prodrobá špička, je poměrně velká. Jo. A dívejte na tu žárovku. Jo. Proto ji tam mám. Kvůli těm špičkám, které by mi to mohly vyrazit. No a... Tohle to nám teda funguje, takže já si to zase vypnu. No, můžeme připojit zbytek. Takže si vidíme zase klasicky tam timelapse. No, víc by tam být nemělo, ale tomu multimetru stejně nevěřím, protože on reaguje strašně pomalu, takže... Já si tady mám odbankovaný mínus. Takže si mínus si připojím. Na 60 V minus, což je svorka E26, to je tady tahleto poslední. Připravím si tady tenhle ten drát. Zapnu to a připojím to. To, že ta žárovka tak hodně blikne, dělá to, že jednak je tady sytící proud toho transformatoru a jednak tady má špičku i ten kondenzátor, protože se nabíje. A kondenzátor, než se nabíje, tak se chová jako zkrat. A až se nabíje, tak je to v pohodě. Když do něho pustíte střídavé napětí, tak se bude chovat jako zkrat trvale. Na stejném směru ne. Je to dáno tím, že kondenzátor, když do něj pustíte střídavinu, tak on se střídavě nabíjí, vybíjí. Přitom když do něj pustíte stejný směr, tak on se nabije a zase nemám nabitý. Takže to dáme na čtvrku E22, což je 60 V plus baterii. No a uvidíme, mám to připojené teda přes žárovku. No a se tam dotkneme a uvidíme, co to udělá. Jestli to něco udělá, jestli to zajistí. Nebo co to vlastně udělá. Oj. Elektronika se nám rozsvítí. Funguje.
Cukají nám tady relátka. Hele, hele, hele. Něco se děje. A které relátka nám to blikají? Je to teď R8. On nám svítí, že to je zapnuté a svítí nám trvale R8. Trvale R8 znamená Option Master. Potom nám svítí R6, R5, R4, což je K90 Renador, K90 Mains a K92 Motor. Nevím, co ti myslí, a to je jedno. Potom je tam konečka, ještě je nějaká Charger, ale ta se nerožne, protože to není nabíjená. No, změřím si výstup toho měníče. Do větší teoreticky mělo být střídavé napětí. A je tam houbeles. Protože on potřebuje ještě... On totiž potřebuje ještě dostat signál, že teda může zapnout. Nevím na základě teda čeho. Ale krabička nám teda funguje. Jsem nesmírně rád. Zatím tady nic nesmrdí. Bedna je studená. Tady akorát změřím napětí na tom odporu, co tady je, kolik tam je. Jo. Máme 53. 46, tady asi nemám 60 volt, že? Ne, tady mám 50 volt. Aktuálně to mám 60 volt, ale... Jo, ona mi to žere ta žárovka. Ona vždycky, jak se tady něco sepne, tak ona se různě jasní. Tak zase pohasne. Kolik mi to bere na prázdno? Vezmem si ampermetr. Vezmem si tady k rozsah 3 ampér. Kolik mi to bere aktuálně? Na střídavině. Houby, houby, nic. Bude se 1,5. Bere to nějakých... Nebere to nějakých 300... Teď to bere skoro půl ampere, jak se to sepne. Pak to zase spadne. A kolik výběr to má do toho velký teda? Necelého půl amperu to má jenom na prázdno, když to nic nedělá, protože nám ta žárovka tak poskakuje. Ze sítě nám to bere... Houby, houby, nic.
Asi ti se na to skoro ani nehne, protože bereme poměrně malé napětí. No, takže model funguje. Akorát, že já teďko musím zjistit, co dál. Já budu muset teďka hodně proměřovat a zjišťovat, co je co, co dělat co. Jako pro mě je teď důležité hlavně, že to funguje. Tady sice... Vodiče, co jsou, tak topí krásně teda. Takže tady bude někde ještě asi nějaký zadrh, jako ono to funguje. A napětí tam není nějaké strašné. No napětí měření mám. A ne fakt, že to ono to napětí teď docela skáče díky té žárovky. No. Já to zapnu asi napřímo. Takže já tomu uberu. Ono to funguje i při nižším napětí, to je fajn. Myslím, že nějaký 67 V, takže tomu trošku uberu. Měl by to snad teoreticky 69 V. Jo, aktuálně to máš, mám zdroj 60,5. Je to 69 V, protože pokud to je počítané na 12 V akumulátory, tak 12 akumulátorů je těch 69 V. Takže ještě jednou si změříme odběr, kolik to má teďkom. Teď motor má dokonce víc. Ale si to vypnu. No, důležité je, že to funguje. Důležité je, že to funguje. A jak bude pravděpodobně hotový ten zdroj, že ty regulátor bude zabudovaný v tom panelu, tak bychom na tom asi pokračovali. Každopádně vím, že to funguje. To je dobře. To je dobrý vědět. Jo. Ale sakra, mensky ta deska topí. No, možná, že to dělá i ten můj zdroj, že není úplně čistý. Každopádně víme, že ta deska funguje, což je fajn. Ještě bych si tady vždycky mohl zkusit připnout tady ten PLC automat. Já bych někde měl mít dokonce funkční spínaný zdroj. Ale někde ho tu mám. Někde jsem to měl funkční spínaný zdroj, tady je. A je to zdroj teda Manuel. Napětí 24 V DC. Na primáru je 100 až 240, to bych živil když tak z toho trafa. S tím, že bych ten usměrňovač až odpojil, tohleto bych si dal bokem. A zapojil bych teda ten zdroj přes to trafo, protože proč ne, nebo si můžu vzít přímo ze sítě, ale to je tak jedno, to můžu vyživit klidně z toho trafo, aspoň toho zkouším, protože já stejně hodně věcí budu dělat přes to trafo, tak si to aspoň všechno odzkouším. To si nechám ještě zapojené, a co to pořádně vybije, pak když tak ještě zaskratuju. A
Zkusíme si, jestli funguje RIC automat, co jsem koupil. Kupoval jsem ho teda jako nefunkční. Jak jsem nakupoval vlastně u té firmy, co jakoby, no, dělala ty výtahy, tak tam měli tenhle ten Simatic. Měl jsem ho za 200. Jo, takže úplně zapakatel. A tyhle ty karty, je to CPU, je to procesor. Tyhle ty karty stojí odhadem nějakých 70 tisíc. Jo, takže pokud bych se mi ho podařilo zprovoznit, jo, panečku, to by byla jiná. By se dal tak možná za 30 střelit. Ale ne, já bych si ho nechal a na něco bych ho určitě využil. Protože, kurde, Simatic, no, to je, panečku, jiná raketa. Si to tady zatím nějak někde... Připojíme si ten spínaný zdroj na linku LN. Nebude to uzemněné. A nebo to možná uzemním. Asi to uzemním radši, protože člověk nikdy neví, co se může stát. Jde fakt, že tam to jsem uzemněné neměl, no ale... Teoreticky by to nebyl zase až taky špatný nápad to uzemnit. Jinak ten zkušený transformátory, co tu mám, tak uvažuji, že si pořídím oddělovací kilovatový transformátor. A přesně bych zkoušel věci, já to mám odizolované, abych náhodou nedostal ranu, nebo aby to náhodou nechtělo proti něčemu střílet. Ještě uvidím. A možná, že jo. Možná, že to tak udělám. Nevím. No a... Spínaný zdroj máme teda na stole. Já si teda cvaknu kousek z žluto zeleného. Tak a zkusíme si neřít, jestli je ten zdroj funkční, takže zapneme to do sítě. Zapneme to do sítě, je to teda teď mají uzemněné, zapnem. Něco sítí, to bude zdroj. Na výstupu zdroje máme 24 celých něco. Ne, to jsem nechtěl. Na přívodu máme 226, takže tady vypnu tu žárovku. Máme tady 230. Vlastně tu žárovku vlastně můžu nechat zapnutou, protože on stejně je spínaný zdroj. To může teoreticky přes tu žárovku. A nevím, jak se bude chovat, když bude kolisa napětí. A radši si to nechám přes tu žárovku. Máme 226 V. To je ten, nám funguje. Já k němu nemám základnu, do které on se ještě připojuje. Tam se připojuje celá jakoby karta, na které jsou digitální a analogové vstupy, výstupy. Kdybych si to měl položit na něco nevodivého, protože ten vstup není úplně čistý. Mohl bych to tam něčím zkratovat, což tady si vytáhneme konektor. Jo, jinak tady ještě vemít, že potom tady je vstup na paměťovou kartu, do které se dává, jakoby na které je ten nahraný program. Tady je ovládací tlačítko, stop. Když zmačnete dolů, tak je vymazání paměti, to mám kompletně vymažet ten automat. A nahoru je připínač RAN, to je prostě, že má jet
jet ten program. Tady máte potom připojení na, tuším, že to je na to, na programování, nebo obecně na nastavování. Teď celé nesem jistý. Tady jsou potom připojky internetové, jsou to RJ 45 by to měly být. Je to primárně na připojení Profinetu. Zároveň na to napojíte LAN. Profinet, nebo taky Profibus, přes něj ty automaty dokážou komunikovat s dalšíma automatama, plus máte možnost se na ně připojit přes umožňují vzdálený přístup. Tak. A lehkým vykláním si vytáhnu konektor, do kterého si ty dratky teda jenom zasouvají, což bude trošičku problém, ale to půjde. Tak, máme připojeno. Já to připojím do toho automatu. A uvidíme, co se stane. Budu doufat, že nebrzká. Jinak na nich je barevně značené červená a modrá. Červená je plus a modrá je minus. Takže modrá nám bere na minus, červená nám bere na plus. Takže správně. Tak ho tady teda připojíme zpátky. Je to dělané teda na tvrdé draty, po případě draty s dutinkama. Já nemám ani jedno. No, tvrdé draty bych někde našel. No a zkusíme to zapnout, co to udělá. Nedělá to absolutně nic. Automat se nám ani nerožne. To není dobré. Co mi říká, že jsem vyhodil své peníze? Na výstupu máme. Ale automat nám ani neškytne. Zkusím přepnout do ranu. Automat nám ani neškytne. Když si se dobře pamatuju, tam by se měl smoržnout. Buď mu vadí, že tam nemá tu paměťovku. Buď mu vadí, že nemá paměťovku. Tak nenajede. Nebo mu vadí, že nemá zbytek toho modulu. Já totiž s těma automatama sice dělám, ale ne co se týče programování instalace, ale co se týče servisu. Jo, takže ne, že bych je úplně neznal, ale neznám to zase až tak dokonale. Nebaví mě to syčení, toto zdroje by měl teď furt fungovat tak, jak má. To 94. Na výstupu by měl mi 24, to dva, ale furt. Jo, zdroje nám jede. Vydaný zdroj je funkční, ale ten automat ne. Takže se budeme muset udělat rozborku automatu, podívat se, co je špatně. Tady jednak těch automatech jde vytáhnout display. Jo, nějak, teď už se nepamatuji sice jak, ale vím, že mi ty displeje jdou vytáhnout. Když ho chcete třeba vyměnit, to vždycky by mohl být display vadný. Ale tady si myslím, že bude špatně něco jiného. Já nevím, jestli ho náhodou přes tady ty kontakty, jestli ho náhodou nenapojí zbytek. Si myslím, že ho napojí zbytek a že se mi bez té karty, že mi nenajde. Nic. Nic. Měl teoreticky napojit ten zbytek tady přes ty sběrny. Tady není absolutně nic. Tady jsou potom komunikační piny.
A tady tyhle tady jsou kontakty a ty by měly být dle mého napájecí, jakoby pro celý ten modul, kde se dávají ty karty. On nedělá absolutně nic, no. Tak budu muset projet skupinku jednu. Odkazy máte samozřejmě v popisku videa. A poptat se, jestli ty automaty dokážou jet i bez toho, bez té karty, jestli se aspoň dožnou. Dneska už koptám. No, ale tohle to je špatné. Kurde. A tak, stál mi 200, tak to ještě ožilím ten zdroj. Myslím, že snad nestalo vůbec nic. Jo, ale kdyby se mi ho podařilo zprolnit, byl bych nejšťastnější člověk na světě, no. No, co se dá dělat? Bohužel se to nepovedlo. No, každopádně aspoň jedna věc vím, že funguje. Ten, řekněme, záložní zdroj. Já budu dále bádat, co, kde a jak zapojit. Ještě si projedu jednou tu desku a podívám se, jak by to tam teoreticky šlo, co tam je a tak dále. Možná, že na to přijde, pak se o to s vámi samozřejmě podělím. Tímhle tímto video asi dneska ukončíme. Tady si jedním trošku, že budeme failem. No a já doufám, že se vám i tohoto video líbilo, které bylo takové trošičku jiné, takové trošku zvláštní. No a určitě dejte lajky, odběry, sdílejte má videa dál. A co nevidět, bych chtěl teda udělat určitě celý ten zdroj, celý ten panel. Je to obrovský projekt, který spolkne nějaké ty peníze, to je fakt. Jo, takže, než potřebuji teda peníze, musím si nakoupit materiál, udělat si nějaké nakresy, jak to vlastně chci mít tady udělané. A pak to teda udělat, ale rozhodně to tady chci udělat. No ale to by bylo z dnešního videa teda vše. Já ještě jenom díky moc, že jste video zhledli a určitě lajkujte, odebírejte a sdělejte má videa dál. Tak jo, čau.